Rap Music napříč českou rockovou scénou. Rap Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Ahoj, tady Kůsovka. V dnešním Rock Music se můžete těšit na nový pecky od skupin Fuzzy 2102, STS a taky se tu dozvíte, jak to bude na letošním Basing Fair Festu. Mým prvním hostem je Richard Jan Miller, kytarista, zpěvák a skladatel muziky skupiny Fuzzy 2102. Richarde, ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě. Ty vydáváš další řadový album Fuzzy 2102, tak než si tu z něj začneme hrát, tvoje další zdařilý pecky prozrať, jak se jmenuje, kolikátý je řadový a kolik je na něm celkově písní? Takže tahle ta deska, album Všichni chtějí být šťastní, už čtvrtá, když teda je to, a je to 9 písniček. A čtvrtý pořadí, protože první album vyšlo 2015, jmenovalo se Moon Pop, pak vyšlo Moon Factory 2017 a 2019 vyšlo album Moon Dust. Pak byl ten covid a teď jsem vlastně v tom covidu udělal to Všichni chtějí být šťastní. Dobře, tak vlastně název alba je totožnej i s písní, která je titulní na tom albu a my si ji teď pustíme. Takže Všichni chtějí být šťastní. Tak jdeme poslouchat. Stále opakují, chtějí být svobodní, lidé se milují.
Máme za sebou píseň s názvem Všichni chtějí být šťastní, která je ze stejnojmenného alba, který mi sem poslal Richard Jan Miller, vlastně šéf skupiny Fazy 2102. Jak jsme teď slyšeli, tak to hraje víc než dobře. Řekl bych, Ríšo, že zvukově zatím nejlíp, co jsi kdy vydal. Tak co se změnilo v rámci samotného natáčení? Tak to moc děkuju za pochvalu. Zásadně se to tolik nezměnilo, pořád pracuji ve svým týmu, který je v podstatě ověřený a ověřený tým se nemá moc měnit. Takže zvuk a mastering a mix mi dělá Petr Slezák. Potom, co mu pošlu v podstatě svoje nahrané vavky v jednotlivých tracků stop a on to vlastně dělá, máme to online teďka v tom covidu zvlášť, ale my jsme tak pracovali už i předtím. Ale rozdíl tady je, že vlastně bicí nástroje mě tady nahrál Vojta Sedlák, talentovaný bubeník, který z Limetalu, který prostě taky online vlastně se mnou během covidu jsme dali řeč a on říkal, že by ho to docela zajímalo, tak jsme mu poslali ty tracky a on je vlastně nahrál vlastně svoje bubny do hotových elektronicky udělaných písniček a pak jsem to já vlastně zpětně, když jsem to upravil, poslal Petrovi Slezákovi do Ostravy, aby to smíchal. Všechno jsme to dělali online. Vlastně zbytek jsem nějak nahrával já doma ve svém studiu. Mm-hmm. Takže teď to hrajeme jako kapela, samozřejmě živě, ale takhle to vznikalo, když se ptal na ten zvuk. Takže tak. No, tak zapalí pánbu za živý bubny, že jo? Jasně, vlastně já jsem taky rád. Určitě. Je to živý, šikovný. Víme, že muzika je komplet tvoje. Jak je to s textama tady na tom albu Všichni chtějí být šťastní? Je to podobné jako na předchozích albech. Ze dvou třetin je to moje nebo na půl, dejme to, vždycky se to pohybuje tak kolem 60% a zbytek dělá můj jmenovec, ale je to fakt jenom shoda jmen Martin Miller. Martin Miller, který vlastně tam má taky svoje texty. A když on mi posle text, tak já vlastně s tím pracuji jako klasicky, že se ho snažím zhudebnit. A ty moje písničky vznikají naopak. Já mám muziku, písničku a zpívám si to a pak vlastně ty slova do toho vlepuju. Napasuješ, jasně. Bude k albu nějaký videoklip? Těm předchozím si měl vždycky alespoň dva bijáky, pokud se dobře pamatuju. Klipů už je docela dost na YouTube, ale i všude jinde. Vlastně já jsem to album teďka udělal ve spolupráci s takovým zvláštním labelem společností Musicraft, který vlastně se mě starají o to, že to opravdu dostanou na všechny ty platformy elektronicky, které dneska známe, jak budu jmenovat. A právě, že pomáhali i s tím prezentováním těch klipů, takže vlastně takový pre-single, ještě před vydáním alba, to bylo Historie světa na venkov a vlastně třetí klip už k albu už je taky teďka Všichni chtějí být šťastní. No a ještě teďka dokončuju a chystám už čtvrtý klip Pop Song. Jo, seš neuvěřitelně plný člověk, co se týká muziky jako takový. Co vlastně znamená? Já jsem koukal v historii, už jsme se spolu bavili několikrát, ale tady na to jsem se nikdy nezeptal. Co vlastně znamená v názvu fázy 2102 ta číslovka 2102? Jestli se zajímá jen to číslo, tak to jsem vlastně přiřadil k tomu fázi, protože jsem to potřeboval nějak identifikovat, nějak identicky na vyhledávačích, že dneska, když něco vymyslíš a chceš být jako dohledatelný, tak to musíš odlišit, jinak ti vyjde 150 000 odkazů na fázi. Ale to číslo, takže to je taková hříčka, která má pro mě osobní nějaký význam. Je to datum, jedno datum v mým životě důležitý a týká se mýho osobního života a mý rodiny, takže to je v tomhletom smyslu, jako dal bych do toho naštěvu, ale je to nic jiného, to není. A je to přiřazený k tomu názvu fazy, což fakt má jako význam různý od toho fúzu efektu 60. let, zkreslujícího brutálního, až po nějakou matematickou speciální teorii rozostřenosti a vlastně takového nějakého zvláštního pohledu na svět filozofický, vlastně ve kterém se trochu možná i pohybuje, což všechno tak prolíná zajímavé. To fazi je zajímavé slovo jako samo o sobě. Ano. Dáme teďko od tebe Pop Song, jdeme poslouchat druhou pecku z nejnovějšího alba Fazi 2102. Táčej,
tebe. Hodiny jsem čekal, až tě uvidím a přijdeš. Nemohl jsem jíst a pít, ani oči otevřít. Dnes nepůjdem spát, ani se nebudem loučit. Když ty tu jsi, vím, že můžem cokoliv. Říkáš, máš hlavu v oblacích a vůbec nemyslíš na sebe. Trochu se třesu a jsem nejistý. Týdny jsem čekal na tebe. Řekni s Bohem dům a docím minulým. Říkej to pokaždý, když ke mně přicházíš. Dnes nepůjdem spát, ani se nebudem loučit. Když ty tu jsi, vím, že můžem cokoliv. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Písnička Pop Song nám tu krásně dohrála, je z nejnovějšího alba skupiny Fuzzy 2102, jejíž hlavou je Richard Jan Miller, který je tu se mnou ještě stále v pořadu, v dnešním dílu, na telefonu. Co se bude dít teď po vydání tvýho nejnovějšího alba? Jaký jsou tam plány? Tak samozřejmě chci hrát koncerty, proto ty desky točím a vlastně chceme hlavně hrát. A teď důležitý křest proběhl alba v Praze v Kafe v lese. V červnu mám nachystaný další koncerty, třeba v Nymburku 25.6. A to bude spíš takový akustický pojetí, asi nebude celá kapela. Potom v Praze 4. července Kafe na půl cesty, 1. září v Kaštanu v Praze, 29. září v Storm klubu v Praze, v Litomyšli, abych nezapomněl, na festivalu Bez ambicí moc zvu 20. srpna ke konci prázdnin, to bývá příjemná akce, nebo v Hudebním bazaru potom později ještě v říjnu, no v listopadu a v říjnu v Ostravě. Takže nějaký koncerty, proto to děláme, a protože no, to jsem hlavně hrál před lidma. No jasně, teď jo. A já bych byl rád, kdyby se ti na základě tady toho rozhovoru a díky tomu, že si tu pouštíme tvoji skvělou muziku, někdo ozval i, že jo. To by jako bylo hodně fajn. Tak pokud nás teďko někdo z pořadatelů poslouchá, tak Fuzzy 2102 je tady k dispozici. S kým by sis rád zahrál takový rovnocenný dvojkoncert? Co by naplnilo tvůj sen?
Myslíš jako tady, jako sen, jako to znamená, že to je něco, co si můžu přát, ale asi se to nikdy nestane. Já takhle, jo. Nevím, i tak by to mohlo. Vysněnej koncert, to by bylo třeba si zahrát s kapelou The Cure, nebo The Placebo, nebo Arctic Monkeys. A já mám hrozně rád tyhle ty britské věci a tak, ale jinak jako samozřejmě, já si zahraju se jakoukoliv zajímavou kapelou v Čechách, která má co říct, a která jako vůbec nevím, mám tady, myslím strašně zajímavý spousty hudby, o který se ale fakt neví, protože nechci prostě bez urážky ty komerční stanice některé jako hrajou opravdu trošku kolovrátkově a blíží se k tomu i ty dramaturgie těch festivalů, že pořád stejný jména, nechci být konkrétní, ale prostě nevím. Jako já, když ta kapela je zajímavá, má co říct, je mi jedno, jestli zpívá česky nebo anglicky, ale samozřejmě, že mě bližší ta čeština, tak v podstatě v tom nedělám žádný problém. No, proto taky zpíváš česky, že jo, to je absolutně na místě, na území té naší krásné české rockové republiky zpívat česky, si myslím, že je super. Řekneme si ještě, kde ti najdeme na netu, prosím tě, máme ještě tady pár vteřin na to, aby jsme si mohli pustit další ukázku z tvýho nejnovějšího alba. Tak asi nejrychlejší bude jít normálně na Facebook Fazy 2102 nebo přímo Fazy 2102.cz, na Bandzone, samozřejmě Bandzone.cz a jinak na samozřejmě na Spotify, na YouTube, Deziru, všechny tyhle ty platformy, tam mám v podstatě... Tam si zasek drápek. Ano, mám. No, to mě právě pomohl ten MusicCraft s tím, tam jsem všude teďka spousta klipů a odkazů. Jenom ještě upřesním, píše se to FUZZ tvrdé i 2102. Richarde, já ti děkuju za poslání muziky, kterou si mi sem poslal a ti to všechno šťastně probíhá podle tvých představ. Měj se moc hezky, ahoj. Já moc děkuju za pozvání a budu rád, když třeba fakt to pomůže tomu, že se mě zve někdo na příklad. Doufejme. Děkuju moc. Ahoj. Dáme si teď od Fazy 2102 ještě jednu pecku, to jsem tu slíbil, jmenuje se Historie světla. A potom už tu dáme informace s Pavlem Pavlíkem o Beijing Firefestu, ale teď už Fazy 2102 a další parádní pecka Historie světa. Stál jsem tu v tmách několik dlouhých let, pak jsi se objevila a bylo světlo a vznik svět. Já najednou byl Adam a ty zas Eva, a poprvé jsme zrušili a pak znova a znova. V září slunce
skrze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na televizích Očko Star, B1 a online na rockparada.cz, Facebooku nebo YouTube. A nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o megabalík rockových dárků. To byly novinky od Fazy 2102 a já už tu můžu ve studiu přivítat Pavla Pavlíka, člena týmu Obscure Promotion, týpka, co se mediálně stará o festivaly Beijing Fair Fest a Brutal Assault. Pavle, ahoj. Ahoj. Beijing Fair Fest je tu zpátky, tak pojď našim posluchačům říct, kdy a kam máme letos všichni vyrazit na tady ten mezinárodní dvoudenní Hard and Heavy Punk Sekec Mazec. Festival se koná koncem června, 23. až 26. od čtvrtka do neděle, jak je zvykem na velký louce u spáleného Poříčí, nebo respektive pod spáleným Poříčím. Je to asi kolem 20 km od Plzně, takže všichni se můžeme sejít tam, nebo všichni přijďte tam. Ano, všichni přijedeme. Když přijedeme všichni, tak se tam nevejdeme. A nebo vejdeme. Tam se určitě vejdeme, jelikož my máme prostor, kde by se dal uspořádat v podstatě koncert AC/DC. Jasně. Takže jako přijďte všichni, vemte všechny a vejdeme se. Budu tam hrát taky Ečka. Já jsem vybral pro tu naši pozvánku tady do pořadu Rock Music hlavně český kapely, protože ten pořad je o českých kapelách, ale samozřejmě si později řekneme i ty hvězdy ze zahraničí, ale Ečka teď pro vás, konečně jsem chlap, jsem vybral takovou pecku skvělou od nich, tak jdeme poslouchat. Dostal jsem job od pracáku a hned jsem po něm hňap. Jezdím destou ve skladu a jsem strašně rád, já nechci víc, já nechci víc, já nechci víc, já nechci víc. Si dám do rypáku a beru první plat. Zas mám skvělou náladu, no konečně jsem chlap. Já nechci víc, já nechci víc, já nechci víc. Já nechci víc, já nechci víc, už nechci nic. Zítra si dám do rypáku, beru první plat. Zas mám skvělou náladu, no konečně jsem klap. Zítra si dám do rypáku, beru první plat. Zas mám skvělou náladu, no konečně jsem klap. Dnes už nemám žádný splíny a skvělou práci mám. Zítra vlítnu do kantýny a gulášek si dám. Já nechci víc, já nechci víc, já nechci víc. Já nechci víc, já nechci víc, už nechci nic. Zítra si dám do rypáku, beru první plat. Zas mám skvělou náladu, no konečně jsem chlap. Zítra si dám do rypáku, beru první plat. Zas mám skvělou náladu, no konečně jsem chlap. Malej rum a velký pivo, k tomu objednám. Já mám vážně bez vás život, no to vám povídám. Já nechci víc, já nechci víc, já nechci víc. Já nechci víc, já nechci víc, už nechci nic. Zítra si dám do rypáku, beru první plat. Zas mám skvělou náladu, no konečně jsem chlap. Zítra si dám do rypáku, beru první plat. Zas mám skvělou náladu, no konečně jsem chlap. Zítra si dám do rypáku,
beru první plat. Za zaskvělou náladu, no konečně jsem klap. Zítra si dám do rybáku, beru první plat. Za zaskvělou náladu, no konečně jsem klap. To byly Ečka, konečně jsem chlap, jistě jste všichni poznali tady tu kapelu. Mým hostem je tady naproti mě sedící Pavel Pavlík, mediální ataše festivalu Beijing Fire Fest. Od mikrofonu nás zdraví kusovka. Letošní Beijing Fire Fest je od 23. do 26. června a je mezinárodní. To už jsme tu řekli. Tak Pavle, kolik kapel ze zahraničí a kolik kapel od nás tu vlastně zahraje? Já jsem počítal line-up a vychází mi to asi na 52 kapel. No ty bláho. Z nichž je asi kolem 30 nebo 30 ze zahraničí, čili větší polovina. Tak to je bomba už. Na kolika pódiích to všechno pojede? Já si pamatuju, že to bývávalo vlastně na až 3 pódiích, že jo? Ano, ty ano. Koncerty. A jak to bude celkově žánrově pestrý? Já když jsem koukal na ten plakát, tak jsem si říkal sakra, tam si musí každý najít svoje. Jo, je to takovej mix všech možných žánrů s pohledem do minulosti, do historie. Zároveň koukáme i dál na nějaký modernější kapely, takže jak jsi říkal, je to takovej myšmáš heavy metalu, nějakých moderních směrů od metalcoreu po nějaký groove. Zároveň je tam nějaký punk a řekl bych, že je to takový jako správný mix pro takového přímého posluchače metalu či rocku. Ano, je tam i klasik metal a všechno ano. Takhle. Jinak se ptal na ty pódia, což jsem vlastně nezodpověděl. Ano, v minulosti byly 3, my jsme o tom letos i uvažovali, že by byla nějaká ještě vedlejší třetí stage, ale nakonec se všechno bude odehrávat na 2 pódiích. Velkých. Ano. Na 2 velkých pódiích. Ano. Jaký jsou největší taháky zvenku? Tak zvenku ty jsou jasný, tam je to Saxon, Blind Guardian, máme Sodom, Epiku, Ginger, Rotten Christ, Moonspell, Symphony X, Ultima, Belfegor, Suicide Silence, je toho dost. A jaký jsou největší taháky jména od nás? Tam jsme šli trošku jinou cestou, než to bylo v minulosti zvykem, kdy jsme vlastně v line-upu měli takový ty největší český, já nevím, jestli mám říct Big Beatový, asi ne, ale takový ty kapely na pomezí rocku a metalu, Hard and Heavy, ano, to je asi nejlepší pojmenování, takže jsme měli Dogu a podobné kapely, ale letos jsme šli trošku jiným směrem, zkusili jsme spíš ty peníze nacpat do zahraničních kapel a v těch českých jsme hledali spíš ve nějakým středním proudu a undergroundu, kde jsme se snažili vybrat nějaký pestrý mix od čeho možného. Takže z těch největších kapel jsou to asi Cocot Minute, Hentai Corporation, Gaia Messiah, máme 13. století, Ečka. No. I tak ta alternativa dobrá. Tu Blatanku třeba. Ta nevím, jestli je zahraniční nebo česká. Já ji beru za naší, ale zároveň je zahraniční. Já ji taky beru za naší. Já myslím, že v Big Beatu rozdělení hranic nějakých politických debilů jako nefungují. Jako no. Tady je to všechno v pořádku. No. Ještě bych mohl zmínit třeba Debustrol, anebo třeba 35-letý výročí Feratu. Plzeňský legendy. Ano. V kolik hodin můžeme přijet do areálu a od kolika začne první kapela? Pátek, sobota, neděle začíná kolem poledne, lehce před polednem program a ve čtvrtek tuším, že je to kolem 2. hodiny. S tím, že přesný program bude zveřejněný vlastně v blízkých dnech. Když jsme se bavili o těch českých kapelách, tak tu taky zahrajou Satisfaction, což je velmi respektovaná, dalo by se říct, metalcoreová kapela, tak dáme od nich My Desire.
To byly Satisfaction, My Desire, kapela, která zahraje v rozmezí 23. až 26. června na letošním Basing Fire Festu. Mimo jsme ještě stále Pavel Pavlík, člověk, který to všechno mediálně nějak má pod palcem. Pojedu autem, kde bezpečně zaparkuju. Na festivalu. Tam je louka nějaká? Vej? Máme velkou louku, lidi byli zvyklí vlastně přijet s autem a parkovat, nebo parkovat, stanovat přímo vedle auta, pokud teda nespali přímo v autě. Tak tohle je zachováno. Máme vyhrazený vlastně na tohle poměrně slušný prostor, všichni se tam určitě vejdou, takže určitě autem až přímo k areálu, samozřejmě je možnost někde zastavit poblíž, ale já myslím, že to je naprosto zbytečný. Lepší tam zaparkovat a mít auto v bezpečí. Určitě. Přijedu veřejnou se spacákem, tak kde bezpečně přespím? Určitě stejně jako s autem, jenom o pár metrů dál. Ano. Máme tam, budou tři sektory vlastně, nebo kemp bude rozdělený na tři sektory. Jeden bude ten pro ty auta, kde bude zároveň možnost teda si postavit stan, ať už tím autem člověk přijde, nebo tam bude mít už kámoše, ke kterým se přidá. Zároveň tam kámošky. Bude... Tak, přesně. Tak. Zároveň tam bude hlavně plocha pro stany, který nechceme říkat něco jako VIP camp, ale nějaká bezpečnější zóna nebo camp area, kde to bude oplocený, budou tam nějaký záchody. Bude to trošku asi příjemnější nebo příjemnější možná pro ty ostražitější nebo co mají s sebou nějaký věci nebo si nakoupí třeba věci ve stáncích, nějaký CDčka, desky a tak dále, tak to bude lepší. A zároveň tam bude teda volná plocha ke stanování, která... Teda pojme taky určitě všechny. A teď hlavní věc, jak je to s lístkama? Lístky jsou v prodeji na našem webu, zároveň jsou v prodejní síti Ticket Portal a zároveň určitě jich bude dost na místě. Jak jsem říkal, vejde se nám tam lidi na ICDC. Když vám kámoše na invalidním vozíku? No, máme tam zvýhodněné vstupenky pro juniory. Ano. A zároveň pro majitele průkazu ZTP nebo i jejich doprovod. Ano. Takže všechno tohle to máme na webu. Kde najdeme Basing Fire Fest na netu, aby jsme se podívali na veškerý detaily, který tady nestihneme říct? Pro ty, kteří rádi píšou, tak můžou zadat rovnou basingfirefest.cz, ale... Doména zůstala. Doména zůstala stará, ale my už dneska máme novou, která jenom jednoduše basing.cz. Ještě jednou, Pavle, kam a kdy jedeme na letošní Basing Fire Fest se vyřádit na super muziku? Od čtvrtka do neděle, koncem června, 23. až 26. června, ke spálenému poříčí na naší parádní louku. Ano, já ti moc krát děkuju za tvoji návštěvu, ať přijde krásný počasí, s tím, ať přijedou krásné holky, krásné kluci, ať jich je hodně hlavně. A všechny kapely. Aby se vidělo na další ročník, protože tohle to už je hodně jako mega záležitost, kde si každý najde své. Měj se moc hezky, ahoj, pozdravuji ostatní z Obscure Promotion. Děkuju, mějte se všichni hezky a dojeďte. Tak, protože na Basing Fire Festu letos od 23. do 26. června zahrajuji Asmodeus, tak si teď od nich dáme Černou smrt bílého koně, což je taková krásná věc. A potom už tady se mnou bude kapela, která se s tím moc nemaže. Takže STS, ale teď už Asmodeus a Basing Fire Fest. Na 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 na. Když bílej černě umírá, to může být šachmat z nedůvěry. Když drzej pěšák na věž dotírá, pak svět se pokloní před gaunery. A když dámy suchně vyhrnou a pánem bordelů je brutální král, střelci mají kůži stříbrnou a koně cípají o kousek dál. Dej mi duši svou, jestli zarostou. Konečnej.
je aspoň žrádlem pro ryby. Když už byl živej, tak přebytečnej. Až se voda zavře nade mnou a bahno budu žrát, jak prokopnutej. Utěším se písní dojemnou, to jak byl osud ke mně krutej. Dej mi duši svou, jizvy zarostou. Bubeník Luboš a kytarista Víťa, tedy rytmická sekce skupiny STS je tady. Luboši a Víťo, vítejte v Rock Music. Ahoj. Vy jste za mnou byli zhruba před rokem a půl, tak co je novýho v týmu STS Chvojkovice Brod, by mě zajímalo? No, novýho je to, že jsme aktuálně přišli o jednoho člena, a to o klávesáka, kterého dohnal bohemský život a tím pádem musel klávesy a zpěv pověsit na hřebík a my jsme... To se někdy stává. A my jsme teďka víceméně jsme uvažovali, že bychom nějakého klávesaka brali na záskoky, ale nakonec jsme si řekli, že to zkusíme bez kláves a že budeme jenom takhle, s kytarama. Uvidíme prostě, jak to přijme publikum. Underground, tvrdost. Když jsem si poslechnul vaše nejnovější EPčko, dá se to tak nazvat, že jo? Tak vlastně vy se s tou muzikou nemažete stejně jako před tím rokem a půl, tak já bych teď navrhnul, aby jsme našim posluchačům zahráli pecku s názvem Míťa je Bůh. Kdo je Míťa? To je nějaká grupís srnečka? Míťa? No, já to nechám na Lubošovi, až si řekne svoje. Písnička, to řekni. Za kterou je schovaný náš kytarista Vítě, ale nechtěli jsme to jako takhle jakoby úplně natvrdo říct, že to je Vítě, a tak jsme to udělali jako že Míťa a no. Kdo ví, tak ho tam najde v tom prostě. Mm. No tak já jsem myslel, že to je píseň o lásce a ono je to takhle. Tak ne, je to o mě, já jsem zamilovaný pořád. Jdeme poslouchat, no. Míťa je Bůh. Teďko pro vás od STS. Ženský, mít velký problém, na ně až moc hodnej. Teď už spadl všechny mosty. Míťa je tornádo sexy jako vado. Náročné noci ledva se vždy probere. Zase závat v práci toho vůbec nebere. Umyje si háru, šel s naprstem mobilu. Hledá mladou starou na večerní idylu. Do huby dá žváro, dýmu obkopčím houří. Hlavou se mu honí, kdo ho večer vykouří. Na svý zrný koutky stejný mývá praktiky. Holky mu je žerou, nedělají zavyky. My love, dneska on je pitch, rajus, hudbou zahřeju tě, že chceš.
Míťa je však bohem, ten se z toho vylíže. Taktiku má skvělou na obratném jazyku. Holky mu to žerou, tak zažene paniku. Míťa je bůh, my love, dneska on je byť najhůz. Hudbou zahřeju tě, že tě lásku miluji tě. My love, dneska u mě byť najus. Hudbou zahřeju tě, že tě lásku miluji tě. Tak daj, neplač, bo jej chci tě. My love, my muse, že tě dotkám. My love, dneska u mě byť najus. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Vy jste sem za mnou přijeli dneska s vaším nejnovějším EPčkem. Tak jak se jmenuje a kolik je na něm celkově písní? Nový EPčko se jmenuje Protest. Písní je na něm 6. Víceméně jsou tam 4 úplně nové, které jsme natočili letos v únoru. A pak tam jsou doplněné ještě 2 singly, které jsme natočili loni v lednu. Ty texty, co tam jsou uvedený, to jsou většinou vaše autobiografické zážitky? A nebo jak to vlastně je? Na tomhletom EPčku jsou ty texty jakoby trošku takové jakoby motivované tou současnou situací, která je kolem nás už několik let, kdy prostě se dějou věci, nad kterými zůstává normálním lidem rozum stát. A tam to všecko takhle, jsme to tam do toho tak prostě, jak nás to, jak se říká, z mosta do prostě, jak nás to napadlo, co jsme měli na jazyku, to jsme tam dali. Nějak jsme to prostě nějak nad tím nehloubali, protože aby jsme to zbytečně ne nějak neskrášlovali, prostě jsme to tam takhle práskli přímo. Když jsem se snažil zjistit a podívat se na netu, na vaše nové fotografie, tak někde je vás 5, někde je vás 6, tak jak to vlastně je, kolik vás je dohromady? No aktuálně je nás teďkom 5, víceméně sem tam na hostování máme v plánu, že na větší koncerty budeme hrát s klávesákem, ale i teďka i na tom posledním EPčku některé ty songy jsme už tam ty klávesy použili minimálně a zkoušíme to teďka hrát úplně bez kláves, jenom čistě s kytarama. Uhum. Není to moc zbytečně, 5 lidí v kapele? Je to dost. Já bych to zredukoval, už jenom kvůli dopravě. Jo, to určitě. A výši honoráře finálního, co? Přesně tak. Jako tak o tom uvažujte, jo? Že? Jako 4 by bylo akorát a možná i 3. Ve 3 bych to dal normálně, tady ten nářez, jako úplně v pohodě. Tak se nad tím zamyslete a pak dejte vědět, koho vyrazíte. Jako no. Kolik máte vlastně celkem vydaných titulů? Myslím tím CDček, EPček i singlů. Pojďte dohromady rekapitulovat. Máme vydané 3 CDčka, teďka vyjde v polovině června to EPčko a měli jsme asi 6 singlů. Kde vlastně zkoušíte a kam potom chodíte oslavovat ty zkoušky, protože to chodíte, že jo? No zkoušíme na Slamníku, ale není to Slamník v Praze, ale je to Slamník v Mostech u Jablunkova, ale je tam hned vedle za dveřma hospůdka, takže my ani nemusíme daleko chodit na nějaké oslavování, protože to vlastně vylezeme jednýma dveřma a druhýma dveřma si bereme pivo. Takže... Tak to je krásné. To máme štěstí někdy. No. Krásná pozice. Krásná pozice, přesně. Dáme si od vás pořekadla, což je další takový jako nášup z vašeho nejnovějšího EPčka, který dostal název Protest. Je to tak, že jo? Ano. Nic jsem nezvodil. Tak jdeme poslouchat pořekadla a STS Chvojkovice Brod.
Máme za sebou Pořekadla, další pecku z nejnovějšího EPčka skupiny STS, EPčka, který dostal název Protests. Mými hosty jsou Luboš a Víťa. S vaším názvem STS se pojí i slovo Goralia. Tak co si pod tím máme představit? Goralie, to je prostě náš kraj okolo Jablunkova, okolo nejvýchodnějšího města v republice. A je to víceméně svérázný kraj, kde je tam jakoby tvrdá práce, nejen jako, že lidi musí jezdit třeba do železáren, respektive do verku, jak se to tam říká u nás, ale samozřejmě musí pracovat taky okolo, na polí, spousta lidí tam má normálně své pole nebo chové nějaké domácí zvířata a takové věci. Takže jako se tam ti lidi nadřou, ale zase mají dobré srdce, víceméně takový specifický smysl pro humor. A hlavně tam máte výbornou slivovici. No, tím se nezavřete. Jasně. Co by se mělo stát teď po vydání EP, Protest, jako s kapelou jako takovou? No, jsou tam nějaký plány, videoklip nebo něco tak? Určitě, videoklipy už máme teďka jakoby rozchystaný. Mají to kluci z Ostravy, kteří s tím už začínají pracovat. A měli bychom to během června, by měl být snad jeden natočený. A potom budou na řadě ještě další. Chtěli bychom prakticky všechny ty songy, které jsou na tom EPčku, bychom chtěli
všechny vizualizovat. Ale ne úplně tak, že by byly všechny nějak, že by to bylo hodně náročný a nákladný, ale takhle aspoň, aby dva, tři nějaký byli... Nějaký lyric video, ano, do normálního oficiál obrazu. Ano, ano. Pozvete nás na nějaký váš nejbližší koncert? No, my tady nejblíž budeme hrát 9.7. a to hrajeme u Hlinská. Tam je nějaký Hliňák Fest. Mm-hmm. Takže to bude tady jako nejblíž tady Praze a jinak tam u nás, tam máme víc těch aktivit. Jsme tu hlavně, aby jsme si hráli vaši muziku taky. Tak nesmíme zapomenout na to, že tu máme připravenou ještě třetí věc a ta se jmenuje 7 nocí, což je taky jako pecka o lásce. Samozřejmě jak jinak od STS. Že jo? Na pastvinách právě nepřivoní. Co jsme léty vychytali, za prodanci nám to všechno pošlapali. Prázdný slova, prapný práze, věřit může zrát na půl a nebo blázen. Temný prudný kruh nepomůže ani Bůh. S peklem velký dluh už je to daný, to jo. Týdny, měsíce, slunce a svítí nejvíce. Všem se spadly z měsíce na skledanou, ahoj. Píseň 7 nocí. Pánové, kde vás najdeme? Na netu? Na netu nás najdete na našich www stránkách, to znamená www.stsband.cz, mm-hmm. Samozřejmě na Facebooku, na Benzonu, no a videoklipy na YouTube. Mm-hmm. Luboši a Víťo, já vám moc krát děkuju, že jste si udělali čas a přijeli za mnou do dalšího dílu pořadu Rock Music, vlastně už 953. pokračování.
historicky a držím vám palce, ať se vám daří podle vašich představ. Mějte se moc hezky a zase někdy někde. Ahoj. Taky děkujeme. Naschle. Pro dnešek je to úplně všechno. Příště frčíme dál se skupinama Brown Band, PUM a Pop Smog. Takže opět všechno v nejlepším pořádku. Od mixu vám mává ze studia Avi pro Prochor. Od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rokeřice, rokeři a případně i rokerčata. Už teď se na vás těším zas příští týden. Tak za 167 hodin. Ahoj.